Tři z deseti lidí v produktivním věku trpí nejrůznějšími depresemi, ukázal výzkum psychiatrů z první lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Zhruba stejně tolik dotázaných taky přiznalo, že v práci pociťují syndrom vyhoření. Náročné stresové situace zažívá každý den. Personální ředitel Jan Března pracuje v pojišťovně, která má 4000 zaměstnanců. Práce pro něj nekončí odchodem z kanceláře. Jedna z nevýhod té profese je, že v podstatě nemáte nikdy volno. Přijdete domů, přemýšlíte o těch věcech. Pracovní vypětí kompenzuje třeba sportem. Aspoň jednou, dvakrát týdně to chce na tu hoďku, dvě, někam na kolo, do přírody. Právě profese s přírodou přímo spojené patří k těm, kde je syndrom vyhoření nejméně častý. Farmáři, rybáři, lesníci. Vysoce postavení manažeři jsou naopak v čele téhle tabulky, přestože to třeba Jan Března nepociťuje. Pakliže máte syndrom vyhoření, tak obvykle budete cítit, že se vám jakoby vybily baterky, budete mít pocit, že vaše práce ztrácí smysl. 30% dotázaných trápí deprese. Rozdíl je v míře. Nejsilnější formy lékaři řeší hospitalizací. Tohle je dotazník, který projevy deprese zkoumal. Otázky se týkaly například pocitů viny, ztráty radosti i sebevražedných myšlenek. V posledních týdnech před tím vyšetření o sebevraždě uvažovalo 9% těch dotázaných a 1% vážně. Stres a deprese se projevuje taky na spotřebě psychofarmak. Téměř pětina dotázaných pravidelně užívá léky na uklidnění. Skoro stejné množství lidí si do lékárny chodí pro prášky na spaní a desetina poliká antidepresiva. Pro uchování duševního zdraví lékaři doporučují přiměřenou fyzickou aktivitu, zdravé jídlo, nepřehánět to s alkoholem a věnovat se koníčkům. Kateřina Poláková, Česká televize.